Rád, že jsem to zvládl, bylo to hrozně moc, já jsem špatný dny, když jsem přežíval motor, byl jsem dobrý dny, šel jsem na hubu, přešel jsem to ve zdraví, to beru jakoby můj pozitivní den, mohlo to dopadnout úplně jinak a poslední dva dny byly pro mě teda utrpení, protože to bylo opravdu těžké. Ale těšil jsem se na dnešek, na těch posledních pár 62 kilometrů, který jsem zvládl. Jsem tady a teď už jenom krásný přejezd. Kdy jsi začal věřit, že dojedeš? Bylo to v tom okamžiku, kdy jsi přijel 9. etapu 45. kilometr, nebo který to byl? Jak jsi loni skončil? Věřil jsem tomu až včera, až po té těžké etapě, když jsem se na to připravoval a jak jsem to dojel, tak jsem věřil tomu, že už dneska už to bude na pohodu. Dal jsem se kluku, nebo zde jsem na stejnou otázku, nejúžasnější okamžik a ten úplně nejhorší. Úplně nejhorší asi ten pád, protože ten ovlivnil celý můj zbytek Dakaru. A nejkrásnější zážitek, tak ten bude doufám až odpoledne. Máte to stejně. Ruda Lonský! Teď myslím na to, že jsem pak šťastný, že jsem dokončil ten závod a až ještě dojedu na to pódium, tak se určitě budu těšit na tu skvělou sprchu. My jsme se o tom několikrát bavili, jaké to je, když žiješ svůj sen a když si ho splníš, protože teď ještě pár kilometrů, to je maličkost, ale ty budeš mít za chvilku odškrtnuto. No. Ještě abych pravdu řekl, tak ještě si to moc neuvědomuju asi v tuhle chvíli, jo. Si myslím, že to na mě padne asi ještě v tom Bueno Aires na té rampě, jo, ale jako je to opravdu sen, splněný sen. Co si myslíš, že se bude dít doma, až se tuhle zprávu dozví? No, tak určitě budou šťastný, že jsem to přežil ve zdraví a že jsem to dojel. No, nejúžasnější okamžik, těch tam bylo víc, teď si nemůžu vzpomenout na ten nejlepší, ale myslím si, že ten teprve přijde, ten nejúžasnější, ten bude na té rampě. Ale nejhorší zážitek, když jsem myslel, že už prostě nedojedu kvůli prasklý nádrži, to je furt se říká kolem dokola, už jsem to skoro vzdával, ale jsem řekl ne, musím zkusit udělat všechno pro to, abych dojel a podařilo se. Moc gratulujeme, ještě ne úplně 100%, protože nás čeká ještě asi 600 km no. Přejezd, ale myslím si, že už to máme v kapse. Zdeněk Tuma. Díky. Já jsem rád, že jsem to vůbec jako dokončil a nejhůř mi bylo, když vlastně to přestalo jet a byl jsem vlastně middle of nowhere uprostřed prostě hor, kde jsem zastavil a vlastně vůbec mi to nejelo, byl jsem tam sám a ty hory jsou hrozně strašidelné, takže jakoby trošičku to jsem se musel sám sebe trošku postavit do latě a říkal jsem si, máš všechno sebou, pojď, budeme to opravovat, půjdeme do toho, tak jsem prostě k tomu lehnul a naštěstí přijelo nějaký auto s nějakýma místníma frajerama, který mi trošičku asistovali. Takže nevěděl jsem vůbec co s tím, ale šel jsem na jistotu, vyměnil jsem svíčku a pak jsem šel po vstřiku, měl jsem to zacpaný. Musím říct, že naše české ručičky mě zachránily život, protože s mým mechanikem, respektive spíš on, tenkrát na to přišel, když jsme seděli v té garáži a seděli jsme a koukali jsme na to, co je lepší na té motorce. Takže kdyby jsme neudělali tenhle ten český zlepšovák, tak se mi nepodařilo vůbec ten střik vyměnit a skončil jsem tam, takže díky Michalovi za všechno, Mecháňovi, který vlastně se mnou vždycky absolvuje přípravu té motorky, takže opravdu je to top věc, kterou jsme vymysleli, dokonce si to od nás obšlehli fabrický, takže budu jim muset asi napsat jeden výhružný dopis, že to je moje. Takže to tam mě bylo nejhůř a ten nejlepší samozřejmě teď, to je vždycky tak, nikdy jsem jakoby nezažil to odstoupení
ale vždycky jsem si říkal, tak takhle to vypadá, tak takhle to vypadá, když člověk odstupuje při nějakých těch problémech. Zaplať pánbůh se nestalo a jsem tady a je to konečně po desátky. Jak se změnil David Babiška za těch 10, respektive 11 let? Jak jsem se změnil, myslím, že jsem trošičku jakoby pořád stejný od malička, maminka mě takhle vychovala, takže žádná změna musel, samozřejmě v rámci toho závodu člověk trošičku se předělává, protože má respekt hlavně vůči těm, který mu pomáhají a i když je to trošku někdy jako nervózní, že třeba jakoby možná někdy štěkám na ty lidi kolem, ale ono to tak nějak jako nikdy nejde samozřejmě, ale samozřejmě veškerá posta patří vlastně Jardovi Cvechovi, který prostě tady se mnou byl letos. Asi jsem trošku maličko zklamal tím, že jsme to nedali na lepším fleku, ale nicméně bych to chtěl věnovat celý jemu, protože on mě vlastně 10 let. No, desítka tam. Gratulujeme. To 10 let se mě podporuje, takže díky.